Národní umělec František Filipovský. Dobrý večer. Víte, já jsem tenkrát záviděl jednak Mirkovi, že má tu čest s vámi ten rozhovor dělat a byl bezvadný. A já se mu nedivím. Ale taky vám, tu vaši vitalitu, ten humor, který vás, ve vás je. No, to se nedá nacvičit a to se nedá, taky neexistují žádné rady, že jo, na tohle, to musí být prostě v povaze člověka a nebo se sám k tomu musí vychovat nějakým způsobem. Rozumíte, hledět na ten svět okolo velice optimisticky a nepřipouštět si věci a nad ničím prostě dlouho netruchlit, že jo, vždycky to hodit včas za hlavu. Jak to dělal? Já jsem tohle z toho propagoval si v divadle a Verich na to vymyslel gesto a ten už nic neříkal, že já jen udělal takhle. Rozumíte? Ale já jsem se vždycky pohyboval v takovým pěkným prostředí. Nemyslete si, to herecký zákulisí, to je v podstatě krásná věc, na kterou rád vzpomínám, protože jsou to lidé jednoho zájmu, dělají vlastně jedno povolání, jedno nádherné povolání, jedno z nejkrásnějších, jaké existují, že jo? A jsou to lidé velice náchylní k optimismu a žije se mezi nima velice dobře, víte? A proto mě utkvěly v paměti takové ty portréty těch starších partnerů, když jsem byl vždycky pyšnej, že dělám partnera třeba Zdenkovi Štěpánkovi, no ale to ještě starší, třeba mě strašlivě zalichotilo, když jsem byl jednou obsazen do hry polské, která se jmenuje Morálka paní Dulské, a byla to slavná role paní Hibnerové a tentokrát ji hrála Zdena Baldová, Zdenička Baldová, to byla žena tehdejšího šéfa činohry no. Národního divadla Karla Hillara. Já si ještě pamatuju. 80, jo, houby, 90 je mi podle tohohle. Si houby pamatuješ, to si čet někde. No, od pana Filipovského. Karla Hillara. No a se Zdeničkou Baldovou jsem partneřil, víte, na to jsem do dneska pyšnej. A z toho partnerství se Zdeničkou Baldovou mám řadu takových nádherných a velice humorných vzpomínek. Víte, o Zdeničce Baldovi se říkalo, že breptá. My jsme těch jejich breptů byli jak se účastní, víte. A ty byli někdy tak roztomilí, že nás to báječně bavilo. A na každou tu morálku paní Dulský jsme se těšili, co zase Zdenička Baldová přinese. A jednou právě v té Dulské vymyslela, to snad nebyl brept, víte, protože to byl takový jenom, abych tak řekl, takový imaginární, brept to nebyl. Tam přijde jako návštěva k Dulské, všichni jsme seděli kolem stolu, že jo, a Dulská dělá hostitelku, že jo, nosí na stůl neustále a taky přijde s takovým tácem velikým a má říkat, není Libošálek čaje, že jo, tak Zdenička se vyhrnula z těch dveří až k nám, roztomile, když přišla k tomu stolu, že jo, s tím tácem najednou zmrtvěla, upřela na nás oči, udělala pauzu dlouhou a pak říkala, šáča, a odešla. Rozumíte? A to je řada takových věcí. Já se pamatuju jednou z generálky, to ještě byla naživu, Jarmila Trombovrová, heroína Národního divadla, a měli právě se Zdeničkou scénu, víte, a tam právě paní Trombovrová ukončovala druhý akt, na kterém záleželo, tomu se říká v divadle odborně akčus, že jo, a ten akčus obyčejně říká jeden herec a má ho říct takovým způsobem, aby skutečně udělal tečku za tím aktem, že jo, a ona říkala, zkrátka, dobře, je to, byla generál. Zkrátka, dobře, je to braková literatura. A ta opona šla pomalinku dolů a spadla a Zdenička k ní přiběhla a říkala, Jarmilko, prosím tě, já mám takový nápad, nezlob se. Hele, jak tady říkáš, zkrátka, dobře, je to braková literatura, já ještě vyběhnu a řeknu, a patří do ohně, to bude akčus. Jarmilka se rozšla a říkala, ne, Zdeničko, prosím, já si vyprošu, abys mě do toho mluvila. Druhý den prostě přišla premiéra, že došlo k tomu len z tomu konci druhého jednání, tomu akčlusu. Paní Krombavrová se na to nádherně posadila a říkala, zkrátka, dobře, je to braková literatura. A Zdeníčka honem, aby to chytila, ten svůj nápad uplatnila, říká, a patří do hovně.